Tak je to neuvěřitelné. Ale dneska fouká mírný vítr, asi tak kolem 10-15 km za hodinu. Je oblačno. A lehce mží. A Grace Tango i v tomto počasí, ty to testuju, mě normálně, když letím s bočním větrem, tak mě drží výšku a dokonce ještě stoupá. A to už od 50 metrů. Vůbec to neopadává. Vůbec. Minimálně. A je vidět, jak to samo stoupá. I v té pomalé rychlosti. To je fakt dobrý. Je to fakt dobrý letadlo, opravdu dobrý. A dokonce opravdu slyším, jak když to letí pomalu, tak ten profil křídel trošku ten vzduch rozezvučí. Paráda.